Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky VenMaki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme hru Paradise Island Resort a... O čemže to je? Jednoduše. Maki, dneska jdeme dovolenou. Jedem dneska na dovolenou, takže si to jdem projet, ok. Vždycky nejtípější, že Makina úplně nahypenová, jak to úplně uvádí a pak jen... A cože to je? A čemže to je? WTF, prostě jako co to vlastně hrajem? No, jednoduše. My jsme v podstatě jako se s Makinou tady spavnuli a dneska prostě půjdeme jakože na dovču, protože co si budem, my dva, asi tohoto léto nikam asi nepojedeme. Ne, ale ono je nejhorší vždycky, když jako tady ještě před tím točením obace, jo, tak Venda řekne jako jo, tohle budeme točit a pak, tady jdem točit tohle, ok. A víc jako k tomu neřekne, jenom jo, tak to si projdeme. Já ale... jsem to teď říkal. Ne, neřekl jsi to úplně takhle. Boha. Nevadí. Ok, takže my máme asi check-in tady? Můžeme si jako někam vybrat, kam chceme jako jít. Já právě nevím, jestli náhodou nemáme jít pod sem asi na ten check-in, jakože si v podstatě, jak to říct, vezmeš pokoj. Zatím jako nic se neděje, tak já nevím jako jak to, nebo self-check-in, počkej. Jo, na to klikneš a ty si vybereš pokoj. Vidíš, jaký tam máš pokoje jako ještě dostupný? Aha. Tak vezmu si 3 a 4. Beru 4. Beru 3. OK, mám to. Máme kartu vlastně. Jo, my máme takhle i kartu. A jde ten pokoj. He, tamhle je posilovna, do tým v životě asi nepůjdem. A proč ne? Byl jsi tam snad někdy, já teda ne. Já taky ne. Ale počkej, mi spíš tady room si tím směrem. Dej tím za mnou. Okay. Standard rooms and pre... Ty bym takhle vedle, hele. Jo, tak, tady doufám, že mám teda jako velký apartmán. No pokud vlastně my nemáme premium, jo, takže... No nemáme, no. Já mám teda room 3, takže to jsme tady dole. Jo. OK, a to budeme naproti sobě, hele. 3, 4. Jo, já jdu sem. Jak se tam dává? Jo, to můžeš projít. Tak já jsem spokojený teda, no. To si děláte srandu na to, že to jako není premium. A můžu mít pyžamo. Bereš ho? Tak jo, mám růžový. Já mám modrý. Tak jako klobouk dolů. A teda já bych chtěla i na to, na... O můj bože, ty můžeš jít na ten balkon teda úplný. Jo, aha, takhle je balkon, já myslím, že tam je nějaká zelená stěna. Ty jsi blbá. Ono to takhle tady z této strany vypadalo. Tak kdyby takovýhle pokoje byly úplně všude, tak to si ani pískáte. Otevřeš mi. A je hezká, ne. Já to chci vidět taky. Hej, zazvoním. A jak ti mám jako otevřít? No, klikni na kliku. No, klikám. Tak asi musíš držet v ruce tu kartu, jo. Už? Dobrý. A počkej, tady si můžeš jako co... Tahle. Vypadá velmi dobře. Tuhle si nechám, teda, tam je i telefon. Abych se přiznal, mám hezčí výhled. Protože mám výhled jako do toho rezortu. No jasný, já ne, právě proto jsem si myslela, že to je jako nějaká... jak to říct? Nějaká zelená deska předtím. Já to chci taky vidět u tebe. Je takhle, ok. Můžeš. Dobrý. Wow, tak musím říct, že máš teda lepší výhled, to je pravda. Právě, že takhle vidíš vlastně celý to centrum. Kdybychom samozřejmě byli nahoře, tak tam to bylo ještě hezčí. To je pravda, to by bylo ještě wow. Jako klobouk dolů, kdyby tohle to fakt bylo v každém hotelu, který prostě si najdete u moře, tak ne. Tam většinou máte prostě úplně pidi, že jo, pokoj, postel, koupelna a to je všechno. Já se doma můžu vykoupat. OK, už půjdem pryč. Pustý. Už půjdem pryč. Počkej, no jo, dobře, no tak pojď. Pecka, takže jdeme ven. OK, nechápu, kdy tady lidi berou ty baťohy, vidíš, tady má chodit prostě. Jo, i kufr nebo tak, my si teda necháme pyžamo. A jdem teda nějak dolů. Jo, aha, víš co, je totiž ten apartmán premium, to bude tohleto dole. S tou skluzavkou. Jo, takhle, OK, to bude ono. Zajímavý. Jako to rovnou ani nemusíte vlastně chodit k bazénu, že jo? Jo, no. Když jakoby tohle to máte. Kdybych si třeba jednou já přála, kdybychom s Vendou jeli někam na dovču a měli přímo bazén jako na terase nebo něco takového, nebo jak jsou na tom balkóně a takhle, to se mi strašně líbilo. To vypadá super. To vypadá mega hustě. Počkej, pojďme tam. No, tam se nedostaneš. Sakra! Mají to vychytaný, jinak, tady máme i nějaký, že si můžeš teda jako to Jože, ne, tak to nemůžeš ty, no, nemůžeš, protože to musíš mít roli na sobě, no. Je výřivka. Bublinky, okay. Bublinky. Vypadá dobře. Ale jako mě by zajímalo, co tady všechno právě v tomto rezortu celý jako je. Hele, Maki, pojď sem, to je určitě trampoška, o co? No 100%. Jo? Hele? Je. Hej, jo, tady máš i nějaký tady ty skák. Počkej, tam byl skútr, bazén je teda libový ze spoda. Tam máš zelený světla. Zba najednou zelená. A jinak tady máš nějaký jako skákačky nebo něco takovýho. No jasně, jakože obíčko? Ne, sakra. Taky jsi spadla? No, trošku dál než ty, ale jo, spadla. Dobrý. A zajímavý, jak vy všichni kluci máte modrý pyžama a já to růžový. Se srdíčkem na prdeli. Dobře. No, tak jako musíš to brát tak, že jako kluci si asi nebudou brát tu růžovou, že jo? Ale růžová je dobrá. Pro tebe. I pro kluka. Cože? Dobrý. Takhle to vypadá mega hustě. Teda třeba, jak jsou takhle ty atrakce různý, jako moři nebo takhle. Tak, no. Nevím, na to moc nejsem. Mě vadí třeba, že to je to v té hloubce a já nevidím pod ty nohy, tak mi to je dost nepříjemný. No jasně. Teď můžeš mi sakra říct, kam mám jít teď. Asi skočit do vody, jo? No, prostě skočíš do vody. Takže mi to je dost nepříjemný, když nevidím jako právě pod nohy, protože... Já nevím, vždycky, když už vidím nějakou černotu, kousek ode mě, tak už mi to je fakt jako proti srsti, že tam něco vyplave a sežere mě to. OK. Tak jo, hele, mám tady tobogán, koukej. Bum. Ale teda nechci nic říkat, já mám v ruce cukrovou vatu a má se s ní potápím, jo. To už by asi byla jenom to párátko. No, jo. Jinak, asi bych se koukala teda i do té posilovny, tady asi teda jako nějaký představení nebo tak, večer, no. Že jo. Jak tady můžeš nasadit skejta? Hele, počkej, nahoře si můžeš vzít skejta. Nebo to tady je no nej skateboard. Aha, sekli za 50 Robuxů, jo. Jo, tak to určitě chceme. Koukneme se teda ještě nahoru, tyjo, tady máme i restauraci, hezky, I tu, počkej, zmrzku? Hej, já mám zmrzku. Já ho dovolil třeba. Já všechno žeru prostě. Všechno žereš. A jak se dostaneme, tady jsou myslím, že schody nahoře. Jo, tady si můžeš vzít ten žbákl. Jo, takhle. To si neberu teďka. Já taky ne. To si neberu, jdem se podívat do poslední. Tady i hřiště fotbalový. Chceš si zahrát fotbal? Nechci si zahrát fotbal. Jo, tady máme i nějakou jako party místnost, řekněme. Maki, jedu. Jedeš. Ale budem brát těžký váhy, tak nebudem. Je to škoda. Máme žebřiny, míče velký a jo, tady na tom má takhle jdeš. To je hustý. Tady bychom asi zubli, no asi spíš ne. Spíš ne, protože my bychom spadli takhle. No, to je pravda. A tady, jo, dolů můžeš skočit, hele, kousek. A ještě si teda prohlídnem tady, jo, tady máš i perníček. Máš ho? Ne, nemám, já jsem si ho nevzala. Ty si nic nebereš. Hele, pizza, tyjo. Tyhle ty... Jak to říkáš, švédské stoly? Jo, tak to mám strašně ráda. Hele, pizza. Jako obří, asi bys to takhle teda nejedl. Můžeme se podívat i do kuchyně? Sakra, tak. Bohužel nejsme šéfové. Já bych tam chtěla, jo, i dezertíky. Jako moc hezký i stoly nebo takhle. Vypadá to velmi dobře. A já si vezmu taky zmrzku. Vem si zmrzku. Jinak dole můžeme být na tom, na plameňákovi, koukej. Už je tmavo. A ty si dokonce možná může vybrat nějak, ne, nemůžeš si vybrat. Full light. Počkej, jak ono to funguje? Jo, ty si vybereš, hele, já budu mít třeba jednorožce. Ne, nemůžu, modrou, tak toho nemůžu. Růžovou. Já jsem si dala růžový světla do bazénu. Jo, vidím to, no. Počkej. Hele, já jsem na něm! Jo, ne. Já chci taky na něj. Musíš se spavnout svýho, klikni doma na toho růžovýho, tam nemůžeš, musíš na to vedle. Vyber si. Tak si dáme taky plameňáka, spavnu si ho. A... Jo, super, a teď to odklikni a máš to. Plameňák, jo, my s tím můžeme jezdit, tak to je boží. Mrzka k tomu, topovka, teda je škoda, že nemůžete k těm bazénům mít jako by to jídlo nebo tak. Cukrová tak tomu. Ne, ta zmrzka je dobrá. Počkej, Maki, já chci udělat fotku. To je dobrá. To je jako asi takováhle dovča by se mi hodně líbila, ale něco takového najít. No. Najít, jako asi najdete, ale to bude pěkně mastný. Hele, máš tady i ohniště s marshmallowama, teda to mi třeba moc nejede. Jdu zkusit, počkej. Tak jdem tam, počkej, já tam zajedu, tak. Zajedeš svým odvozem tam. A, ano, počkej, kliknu, mám marshmallow. A necháš si to opálit. A hořím. A hoříš, jo. Jo, to fakt opálí. Víš, a jo, ještě divný. A můžeš to i sežrat. Jo, a já pohořím. Hustý. Zajímavý, zajímavý. Ne, mě to třeba nechutná. Já jsem to nikdy neměl, tohoto opečený. Ne, na mě to je takový nějaký... labutí závody, no nic. Já si myslím, že tady jsme to asi všechno, prošli jsme všechno. Já myslím, že asi jo, jakoby jsou tady... Ne, pojď sem. Kde seš? Jo, no, pojď za mnou. Tohoto ještě musíš vyzkoušet. No, co? Jsem našel jednu takovou superovou věc. Chtěla se s Maki někdy projet na vodním skutru. Hele, ani ne. Jak ne? Já nevím, mě to nepřijde nějak extra jako skvělý. Protože tady je růžový a modrý, víš? Jo, tak. Takže se ještě můžeme projet. Hele. Ten týpek. Sekuriťák jde po tobě. Co chceš? Proč mi to bere? Ty zmetek. Aha, tak to asi nemůžeme jít, že to musí být sekuriťák. No tak to je trapný. Tak nic, no. No počkej, můžeš si spavnout svůj? Jo, můžeš. Jo, takhle. Ale ne, počkej, já nevím teďka, který jsem spavnula. Já mám. Tada. Ono to je takový těžký něco spavnout, když tam někdo je, chápeme se. Jasně, no. Spawnovat to nebudu, protože je tady teďka mrtě hodně lidí a než by se to spawnulo, to asi nepůjde ven. Tak, to je jenom pro jedno. Ale je hustý, jak si jel, tak byla i za tebou jakoby ta voda, co jakoby tryská klasicky. No jasně. Já aspoň to tak vypadalo. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, tahle dovča by byla skvělá, pokud by se vám taky líbila, tak mi to napište do komentářů. My se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus.